Ahoj, vítám vás u dalšího dílu z mýho serveru z Minecraftu, já jsem Cody, se mnou je tady Sevondro. Čus. A dneska, když vám ukážu takhle inventář, tak mám sundaný brnění, ale jenom zlatou zbroj, která mi padla z nějakého zombíka, ale mám tu ty Dark Oak, saplingy, bone meal, hlínu, fire resisty a enderperly, protože se vydáme do nedru a probugneme se skrz bedrock úplně nahoru. A jelikož jsme se koukali na Pedra, tak jsme zjistili, že se to dá teďkon díky těmhletěm stromům. A dobrý, neútočí, ne, nelez mi k portálu. Díky těmhle stromům se to dá teďkon to probugnout ten bedrock a můžete si udělat cestu nahoru. Jo, já ti dám tady Fire Resist Potion. Výborně, já se ho hned vezmu. Jo. A slyším Ghasta, nebo se mi to zdá? To se ti zdá. Asi jo. Ne, nezdá. Ne? Rychle nahoru. Tady máme už základní cestičku a tady můžeme se pošoupávat. Čekaj, jak to uděláme? Kle. Tak, teď se musíme promlátit nahoru k bedroku. Jaký je vůbec výšce bedrok? To já nevím, ale bude nám to asi... A, tyhle láva. Super, hnedka na začátku, to potěší. Au. Hořím. Sorry. Dík, že do mě poucháš, tak... Nemáš za co, mi tam překážíš, vidíš mi zase. No tak běž a nič to. No i tady dost, já nemám žádný bloky, viď? V ruce. Jo, aha, tak to si mohl říct dřív, jako. Wow, to teče docela dost. A hlavně rychle. Je, kolik tam tý lávy je, pro bůh. Jsme si vybrali dobrý místečko na to. To jo. A tady ostřelu Ghasta, nemůžu se do něj trefit. Potvora jedna. A hele, našel jsem tady zdrojový blok. Takže... Ale... Tak. Už jsem to zastavil. Šikovný kluk. Já se snažím zabít toho Ghasta, ono mi to nejde. Vytentuj se na něj. A stejně musím počkat, až to přestane téct, jako protože to furt teče. Teď máš Fire Protect. Ano, ale stejně se mi nechce, protože to je jako plavání proti vodě, protože to furt teče. Evidentně si to neza... Ale jo, zastavil. Už to pomalinku klesá. Tak, kde je ta mrcha furt? Strašný ten zvuk od ní. Jo, pěkně se tady ta láva rozlila. Co, prokopáváš se nahoru? Aha. Hlavně, když se začneš prohazovat, tak potřebuji ještě od tebe ty dvě perly, jako. To by se ti líbilo, viď? A co to je? No šup. Tak hurá nahoru. Tyjo, tady to si musel hodně vybourat, než jsi zostal k tomu. Já jsem plaval skrz tu lávu až nahoru. Aha. Jo. A když tak zase zatoučeš, jsme tak nějak trošku poblíž domova. Já to tady zadělám, co si rozmátil. Ale je to vážně. Je to výška. To ano. Počkej, nejaký jsme výšce. 110 už. Hele, lábo. Já se zabarikáduju, aby na mě netekla. Ty, ale furt ho slyším z metka. Jú, láva. A slyším tě jíst? Ano. Ty ale vážně, jako to už by se mohli být u bedroku. Teoreticky by se mohli, ale očividně nejsme. Vážně? Jo, už jsme. Jo? Jo.
konečně. Jasně, jak se najít nějaký místečko, který bude co nejvýš. A hlavně pak se nám to bude hodit třeba, když budeme chtít vydrbose, tak. No, tady. Asi to bude nejvýš. Jo, tak mi hoď dvě perličky. Já si hodím do ruky a kdo bude první testovací subjekt? Ty. Jo, seš tak hodný, že mi to dovolíš, jo? Ano. Tak pozor, tak já jdu na to. Tak jdem na to. Já, jsi tam? Já jsem se uvíc v tektuře, potřeboval bych ještě jednu perlu. Nemám. Ne, umírám. Vyskoč, ne? No já když vyskočím, tak... Teď jsi venku, už ne. No ale jsem buglej. Počkej, já se zkusím disconnectnout. A znova připojit. Jsi nahoře? Ne, jsem furt zabugnutej. Furt tady skáču. Teď já tě vidím, že jsi venku. Já vím, ale mě furt skáče obraz. Aha. Tak já do toho je praštím. Počkej, teďko ne, ne. Já mám strašně málo lifeů, víš, mi to ubralo. Teď mám 4 srdíčka. Ale že jsem tak... Bych potřeboval ještě jednu perlu, ale to už nemáme. Už ne. Já jsem se sem sice dostal na dvě. Jenže jsem je házel furt, takže jsem jednu hodil... A kurva. Kus za sebe. Ještě já tady, jsem se... Nahoře. Právě jsem dostal taky na dvě, ale pak jsem vyhodil tu třetí a zabugnul jsem se. Rozmlátím ten bedrock, tyjo. No. Už máš nakrmeno? No mám to, mám tři, skoro no mám 8 srdíček. Headshot. Nic? Furt buglej? Furt buglej. Aha. Jak bych tě dostal ven? Co mám na luku? Odhození. Zkus. Uvidíme. Nic, akorát jsem tě zapálil. Jo, a zbyly mi 2 srdíčka. Ale vydrž, já to zkusím disconnectnout se, ale to mi asi moc nepomůže, no. No tak zkus být disconnectle a já tady zatím zkusím udělat díru tam, kde stojíš. Já nemám tu hlínu, viď? Tak nic. Tak vydrž, tak já ti to můžu všechno vyházet, co mám tady. Ale abych se pak zase tady neobjevil v lávě, jako. Teda v tom. Tady máš i nějaký boumíly, máš sekerku? Jo. Mně se čá ta hlína, mám všechno ostatní u sebe. Jo, tak když tak tady máš dřevo, kdyby si chtěl posadit nějaký bedny. No, tak. Nebo víš co, postav tady bednu. Já ti tady vedle sebe vyházím všechny věci, co jsou moje a hoď mi je radši do bedny. Protože Bůh ví, jak bych dopadl. Máš crafting? Nemáš, viď? Mám, tady ho máš taky. Tady máš všechny moje věci. Ale nedělej mi tady bordel. Ale... Potřebuji místo na svoje věci. Hečkej. Nevím, jak to teďkon udělat, aby jsme to fungovali pořádně. Když jsem se tam takhle bugnul, jako to nevím, co s tím. Nebo počkej, mám ještě jeden nápad. Uděláme teďkon střih a já zkusím vypnout a zapnout server. No, to zkus. Jo, tak to všechno naházej do té bedny. Jo, to bych mohl, viď? No, což pak jsem se měl. A pak se odpoj. Jo. Jo, já teďkon udělám střih a pak se zase ozveme. Teď. Ahoj, tak jsme zase zpátky. Co se dělo? No tak já jsem zkusil schodit server. Nepomohlo to. Tak jsem hold musel se nechat zabít. A šel jsem lovit perly, že se sem vydám zpátky. Ale mezi tím se Mondrovi se podařilo udělat zatím jenom jednu díru. Jsem blistý, jsem bublej blistý. Chudáčku malá. Co mu podařilo udělat jednu díru, ta je kde, ta je někde? Nevím, někde je schovaná, pod tím listím. Ne, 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 ty vole, já tady zničil tu jednu hlínu. Tak ji tam vrať, ne. A co myslíš, že dělám? Nevím. Tady, jak je ten netherrack, tak já tam rovnou takhle, můžete vidět, že jsme se prokopali až dolů, zatím je to jedna, ale budeme to chtít rozšířit, aby to bylo pro víc. Jinak tady máme takovou malinkou farmičku, kde si pěstujeme na saplingy další, kdyby náhodou nám došly. Ano. Tak teďkon to tu teda odkopem.
A až to tu odkopem, tak já vám ukážu, jak se to přesně dělá. Je to úplně jednoduchý, když tak likviduji i tyhle ty dřeva, jo? Vážně? Můžu? Hele, další díra. Další. Ne, tak tady ještě ne. A tady jo. Kde? Zase jenom jedna, ale. Tady nevadí, u mě. Nevadí, nevadí. Ne, to je asi hnedka ta první, jako. Ne. A tady už máme pěkný schůdky tady, pěkně udělaný. Ještě no, by to tamhle chtělo. To takže jak to uděláte? Postavíte normálně takhle, tam dáte 4 hlíny, na to dáte 4 saplingy a postavíte si strom. A pak jenom tuhle tu spodní řadu vykácíte no, a dáte tam znova 4 saplingy a zboumílujete to. Takže nahoru vám strom normálně vyrost, jak je vidět, s korunou. A tady na ty dolní boumíly a vidíte, že už mi to okolo mě postavilo strom a zase to vede dolů. Někdy se to povede, někdy na správnou stranu, někdy na špatnou stranu. Je to hodně o náhodě. No. Tak, já tady zlikviduju tohle. A ty to asi budeš dělat dál a já půjdu tady skácet tyhle stromy kvůli saplingům, ne? Asi jo. Máš jich dost saplingů? No, 32. A tak já už jich mám u sebe 7. Tak kdyby si potřeboval, tak stačí říct. V nejhorším případě si to zruším listí na tady tom stromě, ne? Taky pravda. V nejhorším případě se můžeme vrátit, když už tu malinkou dírku máme. Máme 2 malinký dírky. No, vidíš dokonce. Ale já bych chtěl, aby tam byly aspoň nějaký normální schody, se tam dali táhnout, jako, takže. Tak. Zničím tenhle strom. Poberu si dřevo. Ty jsi říkal, že se ti nelíbí, že ho nebudeš používat, viď? Ne. Já si ho nechám. Aspoň do zásoby. Já mám zásobu od každého dřeva, tak to se hodí. Tak. Víš, co je divný? Povídej. Že asi těžko uděláme díru přímo do středu. Když tam je ta hlína. No právě. No tak to se za chvilku pak šoupne. Tady jde o to, aby jsme teďkon zlikvidovali co nejvíc jakoby okolo. Já myslím, že máme pěkný čtverec okolo zlikvidovaný. Tak to pošoupneme teďkon třeba o jednu na stranu. Hm? Skopeme ten horní strom a vygenerujeme novej, nebo ho tam necháme a... Já bych tam nechal, dáme to jenom o půlku vedle, víš co? Bo já mám prostě jenom půlka do země. Sma. Tak jo, tak jo. Hele, přemluvil jsi mě. Vždycky. Tak kolik tady toho máme? Jedna díra? Dvě díry. Tady počkám, až to všechno opadá. Počkej. Jenom 2 díry pořád. A tak asi tady na té straně takhle, nebo někam to. Počkej, takhle jenom o jedno to dáme vedle, jo, zatím. No, já bych to takhle zkusil, třeba nám to vyroste. A bude to fungovat. A tak vydrž, tak já se dostanu ven. Tak nám vyrost nahoru. No jasný, no, to je ten první. Zlikvidujem tohle. Uhu, tak co? Jo, jsem blízký. A to já taky, ale zatím nevidím, že by šlo něco mimo. Jup. A ty seš ujetej na ty saplingy vlastně, viď? Ne, potřebuju, ne, jasný. Ale já jich mám když tak 13 u sebe. A musím říct, že ten gás mě docela deptá. To jsou pigmeni, ne? To je gás, to... To je strašný. No. Nič. Ačkej, já půjdu do optionu. Stáhnu takhle všechno, co půjde, ať mi to tady neřve. Tak, kolik máš saplingů? 30. 30. No, tady z toho nic nepadá nějak, nebo to už si vybral teďkon? To jsem vybral. Jo, aha, já si říkám, tady nic nepadá, ty krásko. To jsem los čorka. Ale vydrž, já ještě tady to omlátím. No vidíš, až tady bude obří strom, tak si v něm postavíme bungalov. Dobrý, tak to naboumíluji.
Hele, vidím ho, vidím ho, vidím, viděl jsem Gásta. Jak se zprobugnul? Aha. Hej, něco tady je, něco tady je. Něco tam je, jo. Mm-hmm. Co pak tam je, co pak tam je? Dříví v bedroku. Jo, to je nádhera. To strašně rád slyším. Ale bychom potřebovali, aby bylo na druhé straně právě, na tom čtverci veprostřed. Hm. To se nám nějak nedaří. Ne. Vypadá to hluboce. Jo, vypadá to dobře, jo? Jsme dole. Tady. Vydrž, já tam skočím, jo? Jsme dole. Hele, už máme cestičku dva. Tady. Jo. Jo. Nádherná práce. Počkej, tak vydrž, já tohle zaházím. Tady cestička docela jako, vidíš? I dva jakoby široká. Aha. To je hezký, to je hezký. A ta vede sem a tady už se dá vyskákat taky, to je cajk. My ještě budeme pokračovat chvíli. Jo, ještě chvilku jo, to určitě no. Ha. Nejen jsem k tobě přiběh, hned jsem mě hodil do listí. jo, to byl účel no. Jsem tě viděl, jak se ke mně blížíš, tak jsem hnedka do toho mlátil boumílem. Kéž by ti to dalo nějaký dmg. Hele, no. Jablíčko. Hele, tady, jo, tady se teďkon dobře dalo to dřevo. Jsem Ondro, koukej. Já vím, koukal jsem na něj. Ale žádný efekt to nemělo. Jo, já jsem propadolu. Dobře, mělo to efekt, ale jenom na tebe. A tady další je taky probugnutý. Já vím. Tady taky. To tady zadělám. Nikam nevedlo. Tady další hnedka vedle. Jo, jako docela... Hele, tak teď už by to chtělo pošoupnout ještě o dva, ten strom. Aby jsme ten střed tady, ty poslední čtyři kostky. Teda ty po... No, teďkon tyhle... Au, jsem spad. Takhle. Více myslím, tyhle ty dvě, ty tady už jenom překáží. Takže takhle. Jo, takhle. A teďko budeme muset tak tenhle strom, než stěžíme, tak to bude chvilku trvat, jako. Máš furt dost saplingů? 28. No, tak to nám bohatě vystačí. Já jich mám u sebe 15. Takže můžu rovnou zrušit tady ten bordel. Nám tady nestraší. Ano, dělám to sekerkou, nemám u sebe lopatu, protože jsem si říkal, kdybych náhodou umřel, tak ať to... Tak vezmu si můj krafták, mojí bednu. Hele, že by se měli štěstí, vypadá to, že hnedka na poprvý to zlikvidovalo jedno. Jo. Jo, a pěkně až dolů. Jo, tady už je to rozbombardovaný dobře. Tady taky další děura. No vidíš, pak to nepůjde. No. Jde to krásně. Úplně kjásně to jde, kjásně. Ještě jednou, dvakrát dáme a máme hotovo. Dík, teď se zase... To. Jo, to byla pomsta. Pomsta, jo? Jo. Počkej, chlapče, počkej. Pomsta bude sladká. Ne, pomsta už je sladká. Tak co, povedlo se? No, něco tady je, a ne. Nepovedlo, jo? No, je možný, že ne. Ne, nepovedlo, furt tady stojí ta jedna tyč. Tu bychom potřebovali zlikvidovat a bylo by to krásný úplně. Široký je to dost, aby jsme tam navedli schody už. Nepovedlo se. Ne. No šup. No, stojím na dřevě, to znamená, že...
A stojíš na správné straně? Oba i... Jo, ne. Jo, je to pryč. Není. Jo, je? Ale furt je tady pod tou hlínou jedna. No ale to nevadí, to už je hodně krajní, jako máme tu už docela dost velkou díru. A ty vole, parádní, parádní člověče, ti povím. No jo, jsme hol dost dobrý, jako kdyby nám to Pedro neřekl, tak o tom nevíme, ale jsme dost dobrý. Vlastně, Pedro jsi někdo nevyrovnal. Best of. A já. Jo, tak... Úkol pro dnešek splněn. Máme cestičku nahoru hotovou. To je pro nás hlavní. Protože pak, když budeme chtít cestovat, protože chceme najít nový biomy a hledat end, tak je pro nás nejlepší vylézem nahoru a jít sice monotónně 1000 kostek nebo několik 1000 kostek tam nebo tam a tam hledat, než se bloudit po normálním světě nebo v normálním tom, v normálním nedru. Krásná dírka tady. No, tady je další dírka, tady jich je. No, tady uděláme nějaký točitý schodiště a bude to. Hm? Tak už by to, bysme možná nějaký to schodiště se mohli zakomponovat. Ale já už ho dělám. Chceš briky? A já zatím dělám jenom nějaký provizorní. Takhle. Takhle. No a tady máme hnedka to zpátky domů. Cajk, je to hotové. Krása. Nádherná práce. Tady je sice díra jak do. No tak tu, ta se pak zadělá, jako když to nebude tolik vadit. No to zážím takhle hnou. Ještě skácíme tenhle ten strom. Tady necháme, to... jako no, památku. Se skácí. Potřebuju dřevo. A ne, že bych ho nějak extrémně potřeboval. No, jak to tu zaházíme a pak to zaděláme třeba těma brikama nebo tak, to se uvidí ještě. Dobrá, tak já se s vámi loučím. Jsem Ondro, ty taky asi, viď? Taky. A zase u dalšího dílu, tak zatím ahoj. A.